To dnešní povídání Prvky seřaďte se vztahuje k loňskému 150. výročí novelace periodického zákona, které bylo graficky zobrazeno ve formě periodické tabulky. Vy byste taky nebyli rádi, kdyby se zapomnělo na vaše narozeniny, sice o nějaký měsíc později, ale přesto zmíníme, jak se k objemu té tabulky došlo, co v ní je uschováno za informace. A možná i musíme vyvěštit, co s tou tabulkou bude v budoucnosti dál. Správně bych měl svoji přednášku, své povídání začít, když staří Řekové vrátit se nějakých 20 století zpátky, nebo možná 25 století zpátky, k Leukipovi a Demokritovi, k zakladatelům atomistické školy, k jejich současníkům a následovníkům, jako byl Aristoteles, Empedokles, Platón, potom ještě následovat alchymisty. Ale to by bylo jako nošení pana profesora Karpenka do Rádia Sever, protože určitě posluchači tohoto pravidelného pořadu zjistili, že tam byly 4 velice pěkná povídání o alchymii. Já tady použiju slova pana profesora Karpenka. Alchymie by byla v zajetí takovýchto téměř dogmatických schémat, tak po dobu 2000 let to byl vlastně nejdelší materiálový výzkum na světě, byť nebyl založen, jak bychom dneska řekli, na vědeckých základech. Toto schéma pochází asi ze 7. století našeho letopočtu a ukazuje tak možná trošku přesah, filozofický přesah, bychom možná to mohli nazvat alchymie, protože spojuje to pozemské 7 tenkrát známých kovů se 7 kosmickými tělesy. A ještě je tam rozměr časový, jsou tam ještě dny, dneska máme čtvrtek, tak čtvrtku vládne Jupiter a kovem dnešního dne je cín. Toto schéma je velmi symbolické, ale pro alchemisty bylo i silně dogmatické. Máme 7 nebeských těles, máme 7 kovů, ale žádný jiný další kov nemůže být. Proto za 2000 let, možná o něco víc než 2000 let alchemistické práce, byť velmi pečlivé, nastupující chemie v polovině 18. století vlastně vytěžila tu nejhorší práci, co zatím ti alchymisté udělali, tak neobjevili alchymisté ani jeden nový prvek. No, oni ho objevili, ale přistupovali k němu alchymisticky, takže nepopsali jeho vlastnosti, nepřipravilo v čisté formě a podobně. Takže Hennig Brandt neobjevil fosfor, ale objevil aristotelský element ohně. Robert Boyle neobjevil vodík, ale objevil hořlavou substanci Marsu. A takhle bychom mohli pokračovat. Ale alchymie udělala velice záslužnou práci. Alchymisté, když máme možná jejich představu v podobě Josefa Kemra, jak ve dvoj filmu Císařův pekař a pekařův císař se snaží připravit zlato mechanickou cestou tím, že praští kladivem do placky olova, tak oni vypracovali velmi pěkný systém, technologický systém, jak třeba zpracovat nerosty, jak čistit kovy a tak dále, což se právě hodilo v polovině 18. století, kdy si vlastními postupy odřezala alchymie větev, sama sebe uvedla na pravou míru, že ty základy, na kterých stála, nejsou pravdivé, byť v té době byly poplatné, v té době tomu se skutečně věřilo. A to vás zase můžu odkázat na ty vynikající rozhovory pana profesora Karpenka v těch 4 pokračování alchymie. Nastupující chemie v polovině 18. století se musela nejenom vypořádat s pozůstatky té alchymie, ale zároveň začala řešit i moderní otázky, nové otázky. A jedna z nich byla, jestli co je prvek a co je sloučenina. Je možná existují jakési základní stavební kameny, které se potom kombinují, vytváří jakési skupiny, to byly sloučeniny nebo v dnešním moderním slově molekuly, ale tenkrát se to ještě nevědělo. S těmi začátky moderní chemie jsou spojeny 3 jména velkých chemiků, Antoine Lavoisier, John Dalton a Jens Jakob Berzelius. S panem Antoinem Lavoisierem se setkal každý, kdo došel, myslím, že do 7. třídy základní školy v chemii, tam se o tomto pánovi učí, protože on je zakladatelem moderního chemického názvoslovu. A nejenom to, on se zabýval celou řadou chemických reakcí a dokonce, ať se nám to dneska zdá trošku úsměvné, teprve on potvrdil, že zákon zachování hmotnosti nebo hmoty
platí i při chemických reakcích. Ono se to snadno dokazuje v fyzice, ale v chemii, kde máte třeba jeden z reaktantů nebo z produktů té reakce plyn, tak už musíte tu reakci udělat velmi pečlivě, abyste to dokázali zachytit. Jeden z pohrobků alchymistů byl tzv. Flogiston, tajemná sloučenina, která se účastnila hoření. Antoine Lavoisier jednoznačně dokázal, že v hoření není žádná tajemná reakce s ještě tajemnějším flogistonem, ale jenom reakce se vzdušným kyslíkem. Udělal první rozdělení látek, tady je jeho tabulka, a zavedl označení, ty, co z vás mají dobré oči, tak tady vidí tableau de substance simple, tabulka jednoduchých substancí. To byly v jeho slovníku takové látky, takové substance, které při tehdejší znalosti chemie nedokážeme rozlišit nebo rozštěpit na nějaké další součásti, že jsou to nerozdílitelné části. Takže to považujeme za první definici něčeho, co se za chvilku začalo označovat jako prvek, jako element. Tady dokonce první dvě položky té tabulky jsou takové zvláštní. Výměr a kalorik, světlo a teplo. V té době ještě chemici považovali tyto dvě látky za látky chemické podstaty, ne za fyzikální projevy světa kolem nás. Napadal Lavoisiera, který bohužel skončil pod gilotinou ve víru francouzské buržoazní revoluce, tak na druhé straně Lamaňského průlivu navázal John Dalton. John Dalton byl velice pečlivý experimentátor. 46 let prováděl pečlivá měření složení atmosféry, byl takový jako amatérský meteorolog. Nejenom za účelem, aby potvrdil, že počasí v Anglii nestojí za nic, ale zejména se ptal, chtěl zjistit, jestli vzduch, zemská atmosféra je jeden jediný plyn, nebo jestli to je směs plynů. A tomu potom pomohlo právě v definici zákonů, které postupně spolu formuloval. On se také zabýval tím, jestli máme určité základní stavební kameny, látek kolem nás, potom jestli jsou to ze sloučeniny, ponechal to rozdělení, tak jako udělal Lavoisier, ale už přímo ve své knize Nový systém chemie používá termín element, prvek. Studiem o něch plynů potom spolu formuloval dva zákony, tady se mi dal dohromady, zákon o stálých a možných poměrech slučovacích. Ten zákon o stálých poměrech říká, že ať ten třeba tady oxid uhličitý připravíte jakýmkoliv způsobem, stále bude CO2, bude tam jeden atom uhlíku a dva atomy kyslíku. A o možných poměrech slučovacích, tam zase říká to, že uhlík a kyslík tvoří dva plyny, CO, oxid uhelnatý, tomu se říkalo hořlavý vzduch, a oxid uhličitý. A do těch sloučení vstupují atomy jako celky. Není tam půl atomu uhlíku a tři čtvrtě atomu kyslíku. Potvrzuje to tu původní představu řeckých atomistů, že atomy jsou nedělitelné. V té své knize, když první díl vydal v roce 1808 Nový systém chemie, tak publikuje svoji atomovou teorii, kde přímo popisuje, jakým způsobem prvky jsou charakterizovány, přebírá označení nebo charakteristiky atomů od řeckých atomistů, ale to, co je důležité a to, co se potom vyne až k Mendelejevovi a de facto až do roku 1914, do počátku 20. století, tak všechny prvky jsou charakterizovány atomovou hmotností. Po vzoru pana Lavoisiera i on si stvořil svoji tabulku známých sloučení tenkrát prvků. Ta tabulka vypadala takto, každý prvek tenkrát známý měl svůj symbol, takže prázdné kolečko byl kyslík, kolečko s puntíkem byl vodík a voda byla HO, nikoliv H2O, protože tenkrát přesnost vážení atomu a molekul byla velmi, velmi malá. Takovouto periodickou tabulku byste se asi těžko učili. Bylo by to, jako kdyby po vás někdo chtěl, abyste se naučili egyptské hieroglyfy nebo nějaké obrázkové písmo, ať už arabské, čínské nebo japonské. To, jak dneska máme označené prvky, tak za to vděčíme tomu třetímu muži z té trojice, kteří stáli, a nejenom oni u zrodu moderní chemie, švédský chemik Jens Jakob Berzelius, který vzal z každého řeckého označení prvku
nebo latinské označení vrchu první nebo první dvě písmena. Proto třeba železo máme označeno jako Fe, rod máme I, když postupně postupem doby se to značení malinko měnilo. Takže Dalton ukázal cestu, každý prvek, respektive atom každého prvku je charakterizován svojí hmotností. To se snadno řekne, ale jak takové atomy vážit? To byl velký problém pro chemiky. A na pomoc jim přispěchali fyzikové. Právě na počátku 19. století se velmi hojně studovaly plyny, vlastnosti plynů. Vznikala věda, která dneska nese označení termodynamika nebo molekulová fyzika. A francouzský fyzik, taky polochemik, přírodovědec, Guy Lissac, tak zjistil, že když máte v nádobě uzavřený plyn, tak za určitých podmínek a určité teploty má ten plyn určitý tlak. Když já ho zavřeju, tak ten tlak vzroste. Ale ten tlak toho plynu nevzroste náhodně, vzroste tak, že poměr tlaku a teploty, ta číselná hodnota zůstává konstantní. Takže když teplotu zvýším 10x, tak se mi 10x zvětší tlak. Tomu dneska říkáme Gay-Lussacův zákon. Krátce po jeho formulaci pánové Amedeo Avogadro a André Maria Ampère jej zobecnili. Řekli, a bylo to experimentálně potvrzeno, že pokud mám stejný objem látky, tak počet částic v té látce je konstantní. Takže nejenom, že platí tento poměr, ale platí i tento poměr, že je konstanta. Tlak krát objem, lomeno teplota, a tady je ještě počet částic v tom plynu. A to umožnilo velmi snadno potom vážit jednotlivé prvky. Ještě jim pomohl William Prout v roce 1815, který definoval svoji představu, kolik asi tak váží jednotlivé atomy. On si představil, že ty těžší atomy jsou tvořeny vlastně jakoby slepencem vodíkových atomů. Čili hmotnosti atomů budou celočíselné násobky hmotnosti nejlehčího prvku, nejlehčího plynu, to znamená vodík. Takže krásný návod, jak měřit. Vezmeme vodík, to bude náš etalon, hmotnost vodíku bude 1, budeme to měřit ne absolutně, ale relativně k tomu vodíku. Určíme, že sice železo neváží 60 kg, ale řekneme, že třeba 500x těžší než vodík. Proto informace nám to stačí. Takže tady máme náš etalon, vezmeme nějaký jiný plyn za stejných podmínek a budeme to vážit. Ale něco nám tady chybí, něco není dobře. My vůbec nevíme, jestli tady máme atomy, nebo jestli ten vodík tvoří molekuly. Jestli H2, H3, H10, H100 000. To my nevíme. Jak z toho ven? No, těmto čtyřem pánům si musíme pozvat ještě jednoho. To je John Dalton, který spolu formuloval zákon o stálých poměrech slučovacích. My víme, že ta možnost, ty atomy tam vstupují, je po celých částech. A zkusíme takový jednoduchý příklad. Já jsem z matematicko-fyzikální fakulty, to jste zjistili, takže tam budou vzorečky. Takže já si upozorním, bude vzoreček, vy, co jste na vzorečky, ale líčí, tak na chvilku zavřete oči. Takže budeme chtít vyrobit čpavek. A na výrobu čpavku potřebujeme jeden díl dusíku, 3 díly vodíku. Když to necháme zreagovat, tak dostaneme 2 objemy toho čpavku. Takže doposud obrázky, teď už budou vzorečky. Takže když to chci zapsat, napíšu takovouto rovnici. Mám T dílu vodíku, ale nevím, jestli tam H2, H3, H10, tak tady ještě nechám index X. Mám U dílu dusíku, zase nevím, kolik těch atomů dusíku tam je. A vytvořím V dílu toho čpavku a tam také nevím, jak jsou tam ty atomy poskládány. A v této rovnici, která má 6 neznámých, tak ale 3 znám. Znám T, U a V. To jsou tyhle 3 díly vodíku, 1 díl dusíku, 2 díly toho čpavku. A teď použiju ten jeden ze zákonů těch možných poměrek slučovacích a budu hledat taková čísla, nejmenší celá čísla, která vyhovují 2 rovnicím. Já musím mít na obou 2 stranách té rovnice stejný počet atomů dusíku a vodíku. Takže musí platit, že 3x se rovná 2 dvojice E. A 1y se musí rovnat 2z. Takže
Když si to rozmyslíte, naprogramujete programový kód, spustíte to, tak zjistíte po několika hodinách výpočtu, že vyhovuje nejmenší z se rovná 1 a v dvojité v bude 3. Takže z toho nám vychází, že v té flaštičce nemáme atomární vodík, ale máme tam molekulový vodík. A stejně tak tam máme molekulový dusík. A to musíme při tom našem vážení zohlednit. Určitě znáte od Járy Cimrmana dobytí severního pólu Čechem Karlem Němcem, tam jim také násobení dvěma hladidovala. Ale tady nám to upletlo, jak hmotnosti atomu, protože hmotnosti atomu nám potom ovlivňují i výsledný vzoreček. U stechiometrii bychom měli špatně chemické vzorce těch výsledných stáčení. Takto snadno se dají vážit plyny. Ale co udělat, když nemáme možnost tu látku splynit, dát ji do plynného slupenství? Můžeme udělat to, že uděláme sloučeninu, která se snadno převede do plynného slupenství, nějaký chlorid, hydrid a tak dál, a zkoumat v této formě. Tímto způsobem bylo zjištěna řada hmotností i prvků, které jsou kovové, ale některé prvky takovýmto sloučeninám odoláme. Takže potřebujeme ještě jinou metodu. S tou metodou přišli Francouzi Pierre Dulong a Alexis Petit. Ti měřili veličinu, které se říká měrná tepelná kapacita. To je to, co nám tahá peníze z kapes, protože voda má měrnou tepelnou kapacitu největší. To je hodnota, kolik energie musím dodat kilogramu látky, aby se jeho teplota zvětšila o 1 stupeň Celsia. A voda ho má jeden z největších. Takže když vaříte něco, tak musíte dodat hodně velkou energii. A oni zjistili, že veličina, která se z této měrné tepelné kapacity dá spočítat měrné teplo, tak pro řadu látek je za vyšších teplot pokrová a vyšší teplota konstantní. Tady jsou ty měrné tepelné kapacity pro bismut, olovo, zlato, platinu a tak dál naměřené. Tady je hmotnost určená jinou metodou. Když se tato dvě čísla vynásobí, tak vidíte, že to je skoro konstantní. Tady je to potom v grafu, že když se naměří tepelná závislost, závislost teplotě, na teplotě té veličiny, tak někde v okolí těch vysokých teplot je to konstanta. Takže toho se dá také využít, když potom změřím, a tato hodnota se dá změřit v zařízení, která se jmenují kalorimetry, nejsou to nějak složitá měření, a můžu tam měřit kapaliny, plyny i pevné látky, takže nejsem ničím omezen, tak vím, že za těch vysokých teplot by to měla být konstanta, tak potom z těchto dvou čísel dokážu určit tu hmotnost. Časem se ukázalo, že ta konstanta není konstantou, ale na počátku 19. století to bylo bráno jako zákon, trošičku rozptyl těch hodnot, ale je to daleko lepší, než si to číslo vymyslet, takhle aspoň mám nějaký kvalifikovaný odhad na tu hmotnost. Takže takto se mohly krásně vážit prvky. Jens Jakob Berzelius na tom pracoval celou řadu let. Postupně vážil prvky, vážil sloučeniny, a snažil se zjistit její hmotnost. Tady jeho tabulka z jedné učebnice nebo knížky, která se zabývá historií chemie, jak se postupně mezi lety 1814 a 1826 přibližoval k hmotnostem jednotlivých prvků. Tady vypíchnu spodní dva řádky. My dneska víme, že sloučeniny kyslíku s těmi atomy v prvním sloupci periodické tabulky mají mocenství 1. On tady má oxid sodičitý, oxid draselničitý. Tady ještě má taky, tady už si snížil mocenství, takže tady má oxid sodnatý a oxid draselnatý. Ale tím, že nezná přesně stechiometrii, tak mu samozřejmě vychází špatně ty hmotnosti. Ale postupně se tomu blížil. Dělal to velmi systematicky, nebylo to naprosto náhodné, věnoval tomu spoustu času a spoustu úsilí. A je tak trošku s podivem, že chemici celou dobu, asi 50 let, toto úsilí fyziků zcela ignorovali. Šli si svojí vlastní cestou a stechiometrické vzorce sloučenin a váhy jednotlivých prvků se měnily od laboratoře k laboratoři. Teprve roku 1860 Stanislav Cannizzaro na kongresu chemiků v německém Karlsruhe tak představil svůj návrh kurzu chemie, tak jak by se měla vyučovat na univerzitě v Janově. A tam se znovu vrátil k té práci
jak Daltona, tak Berzeliuse, Gay Lussaca a tak dále, kde ukázal, že to je ta správná cesta, to je jediná možnost, jak můžeme přesně zjistit hmotnosti atomů a přes ty přesné hmotnosti atomů zjistit, jak ty naše sloučeniny vlastně vypadají. A když už víme, kolik tam je atomů té třeba molekule, tak můžeme začít přemýšlet o tom, jak ta molekula vypadá, posunout se ještě dál. Ale bez té původní práce to prostě nejde. Ty Daltonovy zákony, ty tam vyžadovaly nejmenší celé číslo. Ale řada experimentů ukazovala, že hmotnost kyslíku může být buď 8 nebo 16. Takže zase násobení dvěma tam varíruje a bylo potřeba to vyprecizovat. Takže už umíme vážit prvky, víme, jak ty prvky charakterizovat podle jejich hmotnosti, ale v té době kolem roku 1860, kdy byla ta konference, tak ještě nebylo jasné, jak nové prvky, ty další, hledat. Nové prvky byly většinou objeveny čirou náhodou, že někdo natrefil na minerál, ve kterém objevil nový prvek, a chyběla metoda, která by chemikům takový naznačila, že v této rudě minerálu je už všechno známé, to je v vozovkách nudné, ale tady je něco nového a tady se na to zaměříme a zkusíme ten prvek objevit, izolovat a popsat jeho vlastnosti. Těsně předtím, když začal kongres v roce 1860, tak takovou metodu objevil fyzik s chemikem, to je obráceně, chemik s fyzikem. Byli to tito dva pánové, Rudolf Bunsen, ten vyšší, a Gustav Kirchhoff. Bunsena znají všichni chemici, protože udělal lepší kahan, který nese jeho jméno, a Gustav Kirchhoff, to je zase člověk, který se hodně zapsal do optiky, elektřiny, magnetismu a tak dále. Rudolf Bunsen díky tomu svému kahanu, který měl plamen, který nesvítil a dokázal mít vyšší teplotu než do té doby používané kahany, tak zjistil, že když dá do plamene kahanu určité prvky, tak zbarvují plamen naprosto charakteristicky. My si to tady můžeme ukázat. Vy jste to viděli, tak já tady udělám malý záchvat pyrománie. Tady jenom takhle vypaluju ten zbytek, co tam je. Ne proti tomu plátnu. Ne proti tomu plátnu. Tak to je to lepší? To zase jim nesplatí. Já můžu zase takhle zasnout to plátno. To je to lepší. A teď zase nevidím nic já. Nelze se zavětšit všem. Tak zase nic. Udělat rychle. Tak to trošičku šlo do červená, budu napovídat. Je vás tady moc, ty prvky se stíží. Trošku to šlo do červená, to zkusím ještě pořádně rozpálit, takže k tomu takhle vidíš. Nerad bych tady mladému muži trošku upravil vlasy, bylo by to nevratné. Jo, to bylo takové červené. Takže takhle krásně barví plamen červeně stronciu. Tak si teď se vypálím. Zkusím tady nabrát. Asi poznáte, co to je, je to oranžové. Svítí to všude kolem na ulici. Sodík. Ano. Svítí to. A co tohle to? Také zbarvuje plamen do zelená, ale tohle je jiný prvek. To je bor. Křemík. Křemík, ne, tohle je bor. Takže něco takového pozoroval Bunsen a říkal si, no to je úžasné, to mám krásnou analytickou metodu. Protože mi stačí se podívat na ten plamen a okamžitě vidím, jaký je tam prvek. Ale problém nastal, když měl směsi prvku. Třeba sodík, stačí málo procento sodíku, ale mám tím intenzivním oranžovým světlem všechno ostatní přesvítí. Takže byl zklamán a šel se možná vyplakat na rameno svému kolegovi z univerzity Heidelbergu, Gustavu Kirchhoffovi. A ten jako fyzik už věděl, že existuje přístroj, který se jmenuje spektroskop, že s ním koukali na oblohu, na modrou oblohu a zjistili tam temné čáry v té duze. Že ta duha není spojitá, ale jsou tam temné čáry, které nazývali spektrální čáry. A tak ho napadlo, tak zkusíme se na ten plamen stále dívat očima, ale dáme
mezi oko a ten plamen právě tento přístroj. A to, co zjistili, to bylo naprosto fascinující. Každý prvek měl to své spektrum, to svoji duhu naprosto jedinečnou. Nikdo nevěděl proč, čím to je, ale fungovalo to. Takže vznikaly celé atlasy spekter známých prvků a pokud jste ten daný minerál dali do plamene a objevili jste tam nějakou spektrální čáru, která nebyla známá, tak jste věděli, že tam máte něco nového a že se stanete objeviteli nového prvku. Už v roce 1860, rok poté, co toto objevili, tak se jim podařilo identifikovat dva nové prvky, rubidium a cesium. To jsou prvky, které jsou v tom prvním sloupečku periodické tabulky. Historie praví, že Rudolf Bunsen jednou takto přes ten spektroskop koukal na ty rachejtle vybuchující při novoročním ohňostroji a říkal, tak jednou možná tento přístroj použijí astronomové a kouknou se na světlo hvězd, aby zjistili jejich složení. A neuplynulo ani 10 let a astronomové to opravdu udělali. A podívali se na hvězdu, která je nám nejblíže, na Slunce, při době úplného zatmění Slunce. Zaměřili se na ty červené plameny, takzvané erupce. A to, co zjistili, tak vedlo k objevu nového prvku, který byl nazván helium. To byla ta žlutá spektrální čára, která nebyla nikde na Zemi u žádného prvku pozorována. A ta jejich metoda splnila svůj účel. Helium potom na Zemi bylo objeveno až roku 1895 Williamem Ramseyem. Do té doby to byl jenom čistě kosmický prvek. Takže už víme, kde hledat prvky. Těch prvků postupně přibývalo a pozorným chemikům neuniklo, že chování vlastnosti prvků nejsou náhodné, že mají cosi společného. První vlaštovka přišla už daleko před tím, než Bunsen s Kirchhoffem přišli se svojí metodou. Bylo to v roce 1817, kdy si Johann Wolfgang Debenreiner všiml první takzvané triády. Byly to litium, sodík a draslík. A nejenom, že tyto prvky mají téměř podobné, no, téměř shodné chemické vlastnosti, ale také jejich hmotnosti se řídí takovým zvláštním pravidlem. Když si vezmete hmotnost litia, vezmete si hmotnost draslíku, uděláte z nich aritmetický průměr, tak dostanete hmotnost sodíku. V roce 1829 přidal další tři triády, ale ty už byly tak netak přesné a dneska víme, že se jednalo spíše o náhodu, danou tím, že v té době hmotnosti těch jednotlivých prvků nebyly známy s dostatečnou přesností. Ale už tady bylo něco, že když seřadím prvky podle jejich hmotnosti, a zohledním jejich vlastnost, tak to něco vypovídá. Je tam něco společného. Je tam možná v těch prvcích nějaký řád. V roku 1865 anglický chemik Newlands publikuje svoji tabulku, která je inspirovaná hudební vlastně notami, hudbou, pravidlo nebo zákon oktáv, kdy prvky, tenkrát známé, 62 prvků, seřadil do 7 skupin 8 a vždycky, když se potom v řádku vrátí, vlastně projedete tu oktávu, tak se vrátíte na prvek, který má podobné vlastnosti jako ten prvek nad ním. Takže takhle to měl seřazené, když tam jsou někde dva prvky, tak v té době jejich hmotnosti byly ubrány jako, že jsou stejné. Ta čísla tady odpovídají jakoby indexu, ne hmotnosti. Tady trojka, tady ta trojka Gčko, to později bylo označeno jako berylium. To chemické značení se časem měnilo. Byl to krásný systém, mělo to svoji logiku, ale byl to uzavřený systém. Skoro jako alchymie byla uzavřená věda, tak tady pravidlo oktáv bylo uzavřené. Jakmile byste objevili 63. prvek, tak ho nemáte kam umístit. To byl největší problém, že to nebylo dynamické, nebylo se tam něco dalšího přidat. Ovšem už 3 roky před panem Newlandsem byl publikován první nástřel toho, že by se tam mohlo něco opakovat, to doslova písmeny periodicky. Byl to francouzský geolog a mineralog de Chancourtois, který prvky seřadil nikoli do tabulky, ale do třírozměrného útvaru do šroubovice. A nad sebou byly prvky podobných chemických vlastností, takže tady máme litium, sodík, draslík, to znamená to naši první
první sloupeček současné periodické tabulky a mezi nimi po tom závitu tam byly ty další prvky takto naskládané. Bohužel, když Charcuterie to jenom popsal, nešel dál, nic z toho nevyvodil a bohužel stejně tak jako chemici ignorovali poznatky fyziků ohledně vážení jednotlivých atomů, tak chemici nečetli ani geologické časopisy, takže tento článek, tento příspěvek se potom dostal ve všeobecnou známost až v roce 1869, kdy Mendelejev publikoval svoji periodickou tabulku. Řada vědců zůstala, tak, jak se říká, ante portas, před branami, že byli téměř u toho samého objevu, u toho samého pochopení toho systému vlastností prvků, když je seřadíte podle jejich hmotnosti, ale už neudělali ten poslední finální krok. Oni to jenom uviděli, ale nepochopili. A to je ve vědě dost velký rozdíl. Anglický chemik William Odling sestavil prvky už velmi podobně, tak jak to udělal o pár let později Dmitrij Ivanovič Mendelejev. Dokonce pro neznámé prvky, které mu tam chyběly, tak tady má prázdná místa. Ale vůbec nic o těch prvcích neříká. Prostě něco mu tam chybí, tak tam nechá místo, ale vůbec nic k tomu prvku neřekne, jaké má mít vlastnosti a tak dále. Ale to, čeho si všímá, že skutečně podobně jako to měl Devenreiner, že se tam nějak mění, je tam nějaká souvislost třeba s atomovou hmotností a s chemickými vlastnostmi, tak on si všímá, že když třeba seřadí takto čtyři prvky, uhlík, dusík, kyslík a fluor, tak nejenom, že narůstá hmotnost, ale také se mění určitá chemická vlastnost, které dneska říkáme valence nebo mocenství. Uhlík tvoří například s vodíkem metan. Má tam čtyři vodíky. Dusík tvoří čpavej, tam jsou vodíci jenom tři, to je mocná složenina. Kyslík s vodíkem tvoří vodu H2O, jsou tam jenom dva vodíky, a fluor může interagovat jenom s jedním fluorem. Ale zase, jenom to byl popis, žádné pochopení, nic z toho dalšího nevyvodil. Jeho současník, Němec Lothar Mayer, tak ten dokonce měl ještě lepší informace před očima, ale zase zůstal stát těsně před tím, než on přišlo to pochopení toho, co vlastně vidí. Ve svém článku o povaze chemických prvků sezrazených dle jejich atomových hmotností, tak dokonce má tento graf, to je závislost atomového objemu, který se dá určit z hustoty daného prvku na hmotnosti těch prvků. A vidíte, že se tam opakují jakási maxima, že už je to přímo to vidě do očí, že to je něco periodického, že se to něco opakuje. Ale on tam jenom má graf, popisuje, že jsou tam nějaká maxima a to je všechno. Své prvky seřazuje podobně jako Newlands, a to ještě dokonce tak, že zohledňují jich mocenství a má je seřazený tak, že vždycky ty prvky nad sebou mají podobný rozdíl v hmotnosti. Takže první a druhý řádek se liší o 16 až 17, druhý a třetí řádek se zase liší o nějaké číslo a opět tady má nějaké pomlčky pro nové prvky, které tam zatím chybí, ale opět žádné pochopení toho, jaké by ty prvky měly mít vlastnosti. To už se dostáváme pomalu a jistě do roku 1869, kdy Dmitrij Ivanovič Mendelejev formuluje svůj periodický zákon. On ho nechtěl objevit. On na něj přišel úplně náhodou, když psal učebnici pro studenty, on pracoval na Univerzitě v Petrohradě. A těch pokusů, jak prvky seřadit, tak aby tam byl vidět nějaký řád mezi hmotností a vlastnostmi, byla celá řada. A on jako pedagog hledal nějaký způsob, jak to těm studentům předat, pokud možno co nejjednodušším způsobem. Prvky, jejich symboly a vlastnosti si napsal na kartičky a začal si s nima tak jako šíbovat. V jednom okamžiku tam přišlo to prozření, jak se říká, bouchla ta žárovka v hlavě, najednou to přijde. Jedna z prvních verzí tabulky je tady promítnuta, říká se jí černá tabulka, protože byla napsaná černou tuškou na dolové straně obchodního dopisu. Mendelejev nebyl jenom excelentní vědec, ale také excelentní obchodník. Tady už vidíte, jak je řadil ty prvky za sebou. Tady máte litium, sodík, draslík, tak dál. Tady další prvky kyslík, sílu, selen, telur. A 1. března 1869
nejdříve v sovětském nebo v ruském časopise chemické společnosti a v zápětí v německém časopise pro chemii a fyziku, tak publikuje svůj článek. Ten článek není nikterak dlouhý, je to jedna jediná strana, ale tam je napsáno úplně všechno, teda ne úplně všechno, ale je tam to, že objevil nějaký systém, který bude dále rozpracovávat, který byl dále detailně rozpracováván. Tady už máme tu tabulku tak, jak byla v tom roce 1869 prezentována. Má tady také otazníčky u neznámých prvků, mají otočenou vůči tomu, co známe my dneska, to, co máme v řádku, tak on má ve sloupci a naopak, ale to je jenom otočení 90 stupňů. Takže tady třeba za hliníkem, za křeníkem má prvky s otazníkem, ale už tady má odhady hmotnosti. Protože už pochopil, že tam je nějaký řád, nějaký princip, a z toho se dá i věštit do budoucna. V tom svém článku má i několik bodů, můžu to potom nechat kolovat, které se vztahují k té tabulce. Já tady teďka vytáhnu bod číslo 6, kde píše, že určitě bude objeveno, je element mnoho nových prvků. Tady má Cubajšpíl, jako například analogii křemínka a hliníku, to jsou tyto dva prvky, které on nazval eka hliník, jako prvek za hliníkem, a eka křemík, prvek za křemíkem, které budou mít atomové hmotnosti někde v rozmezí 65 až 75. No to už je něco jiného, tady už je asi něco, když objevíme neznámý prvek, který bude mít hmotnost někde v tomto intervalu, tak možná je to jeden z těch dvou prvků, teď jsem je ztratil tady. To jsou tyto dva prvky. Zároveň ještě ta jeho tabulka má řadu nepřesností, například hmotnost uranu je poloviční oproti správné hodnotě. To zase souviselo s tím, že nebyla jasná stechiometrie některých sloučení, ze kterých se hmotnost prvku určovala. A pak tady máme takovou záhadnou dvojici, telur a jod. Prvky jsou řazeny podle hmotnosti, ale tady telur s hmotností 128 předchází lehčí prvek, jod s hmotností 127. Je to výjimka, která potvrzuje toto pravidlo? Nebo je hmotnost teroru nesprávně určená, jak je tady udělá hodně? Nakonec se ukázalo, že skutečně teror je hmotnější než jod. A musí to být seřazeno takhle. A stejně tak, když se podíváte do nové periodické tabulky, tak tady ještě nikl a kobalt mají stejnou hmotnost, ale v tabulkách kobalt, který je těžší, předchází lehčí nikl. Že ta hmotnost nebude ten hlavní, ta červená nit, na kterou se navlíkají prvky, bude to ještě něco jiného. A na to jsme si museli ještě řadu let počkat. Oba ty prvky, jak ten eka hliník, tak eka křemík se snažil Mendele nalézt, identifikovat. Postupem času vyprecizovával jejich vlastnosti, jaké by měly mít právě z toho systému, který pochopil. A byl velmi nadšen, když se nakonec oba dva prvky objevily. V roce 1875 Le Sueur de Boisbaudrin, francouzský chemik, objevuje eka hliník, který dneska nese název gálium. A nedaleko našich hranic v hornickém městečku Freiberg Clemens Winkler objevuje prvek eka křemík, který dneska nese název germánium. Byly proměřeny jejich vlastnosti a můžeme se teďka podívat na to, jaká byla shoda mezi předpovědí Dmitrie Ivanoviče Mendeleva a nalezenými vlastnostmi třeba pro germánii. Ten souhlas je naprosto fascinující. Dokonce historie říká, že když Le Sueur de Boisbaudrin objevil gálium, tak o tom napsal článek a napsal, že gálium má hustotu 3,6. Přečet si to Mendelev, pogratuloval, kde je Boisbaudrinu k objevu nového prvku, ale řekl, hustotu máte určenou špatně. Hustota má být někde mezi 6,9 a 7. Nevíme, co si myslel Boisbaudrin. Asi jediný člověk na světě, který má gáliu. Nějaký ruský profesor nebude říkat, jak to má mít hustotu. Ale přece jenom byl to vědec s velkým V, tak se přece jenom podíval, jestli ve svých měřeních nemá chybu. A ukázalo se, že když čistil gálium, tak použil kovový sodík. A kovový sodík je látka, která má velmi malou hustotu a pokud ho nevyčistíte pořádně, tak on vám to vlastně naředí. Z
zjistil, že mu to tam sodíku ještě hodně přebývá. Že když to upravil, vyčistil ten sodík od toho gália, tak mu vyšlo, že hustota měla být 6,95. Čili přesně v polovině toho intervalu, co určil Ivanovič Mendeleev. Díky nejenom těmto objevům, tak se s Dmitrije Ivanoviče Mendelejeva stala doslova do písmene celebrita. V roce 1896 byla ovšem objevena radioaktivita. A řada vědců si myslela, Ježíšmarja, co se tady vynožíme s nějakou periodickou tabulkou, když ty prvky se nám rozpadají pod rukama. Má to vůbec nějaký smysl? Naštěstí tedy smysl to mělo, chemie odolala tomuto pokušení to zrušit, ale bohužel věci kolem objevu radioaktivity potom vedly k tomu, že vlastně za svého života až do roku 1907 nezískal Mendelejev Nobelovu cenu, byť na ní byl několikrát nominován. Zlí jazykové tvrdí, že za to může švédský fyzik Svante Arrhenius, který byl proti Mendelejevovi, takže vždycky tu komisi přehlasoval. Na rozdíl od pana Newlandce, tak Mendelejev svoji tabulku stále vypřesňoval. Toto je jedna z posledních verzí z roku 1904. Přijal i vzácné plyny, které dneska máme v 8. sloupci, takže na konci tady on má tady jakoby nultý sloupec. On s nima měl trošku psychické problémy jako chemik, protože pro chemika to, co neinteraguje s ničím, je celkem nudná záležitost a z jeho periodického zákona jejich existence vůbec nevyplývá. Ale nakonec se do té tabulky zařadil a když se pozorně podíváte, tak tady jsou ještě dva prvky, které jsou lehčí než vodík. Jsou předvodníkem. Prvek X a prvek Y. Prvek X je takzvané Newtonium, neboli chcete éter. Ale ne éter, který se používá jako anestetikum, ale fyzikální éter. Když bylo objeveno, že světlo je vlnění a že se může šířit vakuem, tak to fyziku moc nešlo pod fous. Protože kdykoliv se setkali s nějakým vlněním, ať už to byly vlny na hladině nebo zvukové vlny, vždycky se to vlnění šířilo v nějakém hmotném prostředí. A teď se světlo šířilo ve vaku, v ničem. To nedávalo smysl. Tak přišli s ideou, že existuje něco, co nazvali éter, čím je prostoupený celý vesmír, a díky tomu se to světlo může v tom vaku šířit. Protože to de facto není vakuum, je to éter. V roce 1904 už uplynulo skoro 20 let od Michelsonových modelových experimentů, které jednoznačně potvrdili, že éter neexistuje. Ale když něco máte rádi, tak na to budete trvat. A Mendelejev ten éter měl rád, tak mu dokonce napočítal jeho fyzikální chemické vlastnosti, a to je ten prvek X. Prvek Y měl podobné rodiště jako helium. Byl také pozorován při slunečním zatmění, dokonce hned rok poté, co bylo pozorováno helium. Když pojedete někam pozorovat zatmění slunce, tak si nezapomeňte sebou vzít spektrometr. Když se zaměříte na slunce, které je akorát zakryté měsíčním potloučem, tak se vám kolem ní rozsvítí ta nejsvětlejší část sluneční atmosféry, korona. Ta bude svítit i v takovéhle zelené spektrální čáře o vlnové délce 530 nanometrů. A této vlnové délce neodpovídal žádný známý chemický prvek na Zemi. A protože ten prvek byl pozorován v koróně, tak se nazval korónium. Teprve v roce 1939 se přišlo na to, že takto svítí obyčejné železo, ale které je v naprosto neobyčejných podmínkách. Tam vládnou teploty kolem 2 milionů stupňů. Teploty, které na Zemi umíme vytvořit jenom na velice krátkou dobu. Proto to nikdo z těch pozemských spekter neměl tu čáru, spektrální čáru k dispozici. Takže dnes už vidíme, že z těch lehčích prvků tam nic není. Tam není ani éter, ani koronium a nejlehčí prvek je vodík. Ale je tabulka omezena i z té druhé strany. Jsou těžší prvky, než je uran, nejtěžší přirozeně se vyskytující prvek. S hledáním prvku číslo 93 to byla docela legrační historie. Protože z jeho hledání už je spojena znalost radioaktivity. Ta byla objevena roku 1896, záhy na to se přišlo, že existují dva typy radioaktivity, radioaktivita typu alfa a radioaktivita typu beta. A pokud chcete vyrobit těžší prvek, čili prvek s pořadovým číslem
93, tak musíte provést jenom jeden typ této reakce. V roce 1932 byl objeven neutron, další částice, která je součástí atomu, v atomovém jádře, a zjistilo se, že právě pomocí neutronu můžeme přinutit uran dělat prostodivné věci. Ale až do roku 1938, kdy Lise Meitnerová s Otto Hahnem ve Víně objevili štěpnou reakci, tak se vůbec netušilo, k čemu tam vlastně dochází. Pokud bychom chtěli udělat tedy z uranu těžší prvek, tak nemůžeme použít radioaktivitu typu alfa, protože v tom případě jádro opouští uranu, opouští jádro helia, čili dva protony, dva neutrony, a ten prvek se v periodické tabulce posune o dvě políčka doleva, čili z těžšího prvku se stane lehčí, a to my nechceme. My chceme jít na druhou stranu. Takže potřebujeme radioaktivitu typu beta. U té nastává to, že jeden neutron v jádře se změní na proton a stane se nám z toho těžší prvek. A tak vědci zkoušeli pouštět neutrony do toho uranu a těšili se, že to budou zrovna oni, kteří objeví ten prvek číslem 93. Ovšem ukázalo se, že ta představa, že bude docházet jenom některé z těchto dvou reakcí, je velmi mylná. Paní Ida Nodaková v roce 1934 publikovala článek, ve kterém není ani jeden vzoreček. Byla to čistě intuitivní představa, co se tam může dít. A ona předpověděla, a velmi správně předpověděla, že při té reakci se nemusí nutně docházet jenom k tomu, že dostanu něco těžkého a něco malinkaté lehkého k tomu, jako třeba tady tu alfa částici a těžké jádro, tady beta částici a o něco těžší jádro, ale že může docházet k tomu, že to jádro se rozdělí na dva těžší kusy. Dojde k tomu, čemu dneska říkáme štětná reakce, a k jejímu objevu tedy došlo až v tom roce 1938-1939. A tak spousta vědců si mylně myslela, že objevila prvek číslo 93, dokonce i takové špičky tehdejší vědy jako Enrico Fermi si na tom vylámali zuby. Neptunium bylo objeveno až v roce 1940 na urychlovači v Americe. Výsledky byly publikovány až po druhé světové válce v důsledku utajení tenkrát účinajícího projektu Manhattan. Tady je ta jaderná reakce, jádro uranu přijme neutron, stane se excitovaným jádrem a za 23 minut se nám z toho stane neptunium. Ale ani to nevydrží dlouho, vydrží něco málo přes dva dny a rozpadne se na další prvek v řadě plutoniu. To pořadí ta jména prvků potom souhlasí s tím, jak jdou planety sluneční soustavy za sebou, teda býma už toho plutonia, protože to už není od roku 2006 planetou. Česká stopa hledání periodické tabulky by mohla začít právě u hledání prvku 93, protože jsme mohli mít Bohemiu, náš prvek, český prvek. Bohužel se ukázalo, že to bylo jeden z mnoha falešných jeho objevů. Stojí u něj inženýr Odolen Koblic a celé to, ta česká účast v pátrání nebo v konstrukci periodické tabulky by se dala nazvat cimrmanovským termínem naše slavné prohry. Odolen Koblic byl tehdy vedoucí inženýr v jádrovských závodech a v červenci roku 1934 nejdříve v německém časopise Pro chemii, potom napsal i krátký článek do časopisu Nature, tak ohlásil, že izoloval prvek číslo 93. Tady o tom psali pražské noviny na počátku července roku 1994. Takže nově uvědění prvek, který má pořadové číslo 93 atomovou váhu tolik a tolik, nazval objevitel Bohemiu. Bohužel poločas rozpadu Bohemia byl asi jeden měsíc. Ukázalo se, že se jednalo o špatnou identifikaci naprosto běžných prvků. V prosinci v časopise Science vyšel nekrolog Bohemia a tady bylo i napsáno, že zkoušeli spektroskopické metody a podobně a zjistili, že tam nejsou ani stopy, jo, ani prostě příchuť elementu číslo 93 a testy prokázaly, že tam je wolfram, vanát a další prvky, čili známé prvky. Budiš pana Odolena Koblice,
že svůj omyl přiznal v tom prvním časopise, v tom německém, potom vydal článek, ve kterém i popsal, jak a proč k tomu omylu došlo, což je vědců velmi, velmi ojedinělé, že přiznají svůj chybu. Nebyl to jenom Odolem Koblic, kdo se spálil při hledání nových prvků. Spálili se i tito dva pánové. Jediný náš nositel Nobelovy ceny za vědeckou práci je Jaroslav Hejdovský a profesor Václav Dolejšek, který neví druhé světové války a deportaci do tábora v Terezíně, tak by nejspíš Nobelovu cenu taky dostal. Tito dva pánové ovšem nezamířili do těch vzdálených končin, těžkých končin periodické tabulky, ale snažili se najít prvek, který v té době nebyl znám, byl označen dvě mangan, prvek druhý pod manganem, dnes to známe pod jménem rédium. A také se jim to nedařilo. Jaroslav Hejdovský použil polarografii, Václav Dolejšek použil spektroskopické metody, ale protože tenkrát to byly počátky obou těch dvou disciplín, tak se jim několikrát podařilo způsobit tak trošku falešný poplach. Objevili jsme prvek dvě mangan, ale nakonec se ukázalo, že to byly falešné signály od známých prvků. Trošku lepší pozici měl první z Čechů, který se zabýval periodickou tabulkou, chemik Bohuslav Brauner. Ten dokonce Mendelovi pomohl v řadě věcí, pomohl mu správně umístit tzv. Lantanoidy. To jsou prvky, které jsou většinou pod tabulkou znázorněné vlastním řádkem, tak mu pomohlo přesně určit, kam ty prvky v té tabulce má zřadit. A v roce 1902 dokonce předpověděl existenci Prométhia. Není bohužel považován za jeho objevitele to Prométhium, včetně vlastností, které v tom roce 1902 Bohuslav Brauner publikoval, tak bylo objeveno až v roce 1914. Ovšem s uranem si užil svoje. V roce 1875 jako 20letý student chemie zjistil, že ve spektru smolince jsou spektrální čáry prvků, který vůbec nebyl znám. A tak napsal poníženou supliku na vídeňské ministerstvo školství o zakoupení 5 tun jáchymovského smolince, ze které by ten prvek, který chtěl nazvat Austrium, izoloval. Ministerstvo žádost zamítlo. 20 let poté přichází prakticky stejná žádost, ovšem z Paříže, podepsaná manželi Curieovými, na jiné ministerstvo. Toto žádost schválilo. A v červnu roku 1898 objevili manželé Curieovi polonium a v prosinci téhož roku rádium. A to všechno jsme mohli mít i my. Hold cimranovské osudy českých vědců. Ale to, co nelze ubrat panu profesoru Bohuslavu Braunerovi, bylo to, že se osobně znal s Dmitrijem Ivanovičem Mendelejevem. Několikrát ho navštívil v jeho pracovně v Petrohradě. V roce 1900 ho pozval i do Prahy, takže s ním poutalo je velice úzké přátelství. Tady je jedna z periodických jeho tabulek, kde jsou postupně vygumovány staré hodnoty, připisovány nové hodnoty. Bujala mezi nimi velmi čilá korespondence, která dokonce vyšla i knižně, bohužel jenom z jedné strany. Dopisy Dmitrije Ivanoviče Mendelejeva českému chemiku Bohuslavi Braunerovi, bohužel tam nejsou ty Braunerovy dopisy, takže občas je to takové, že nevíte, na co ten Mendelejev reaguje. Mně se tam líbí jeden dopis, který začíná, mu odpovídá panu Braunerovi Mendelejev, že v jeho rodině došlo k dvěma porodům, že manželka porodila syna a Mendelejev vědecký článek. Že bylo vidět, že ta vědecká práce je skutečně neskutečně lopotná. V roce 1902 se viděli v Petrohradě na konferenci naposledy a pan Brauner tady v té knížce o tom píše. Při našem loučení pravil mi Dmitrij Ivanovič. Neuvidím vás už nikdy. Odkazuji vám svou periodickou soustavu, opatrujte ji. A myslím si, že nemohla být v lepších rukách, než v rukách pana Bohuslava Braunera, který byl u mých počátků a spolu s dalšími, i s Odlingem, Lotharem Mayerem, tak patřil tím velkým propagátorům. Takže takto se nám krásně tabulka zaplnila se téměř všemi prvky, které doposud známe. A tady by mohlo moje povídání skončit. Ale stále ještě nevíme, jak je to
třeba s tím telurem a jodem, proč jsou tam prohozené ty hmotnosti prvků? To stejné u kobaltu a nitru. Odkud se berou jednotlivé vlastnosti těch chemických prvků? A také proč každé spektrum prvků vypadá jinak, vypadá naprosto jednoznačně a proč to doposud používáme jako jednoznačný identifikát? Rozluštění této otázky začalo už v roce 1897, kdy byla odhalena struktura atomu, respektive už průhled na to spektrum ukázal, že ty atomy nebudou nějaké nedělitelné kuličky, že mají nějakou vnitřní strukturu. Ale tady v tom roce 1897 ten atom byl konečně rozbit. Ovšem ne rozbit, jestli Adam Curie rozbíjí atom, ale bylo zjištěno, že ten atom se skládá z nějakých dalších konstituentů. U toho objevu, za tímto objevem stojí anglický fyzik Joseph John Thomson, který dlouhou dobu studoval něco, čemu se říkalo katodové paprsky. Velká záhada druhé poloviny 19. století. Katodové paprsky se jim říká z toho důvodu, v trubici, ve které je vakuum, nikoli v éter, ale vakuum, tak se z katody, tato elektroda, šíří něco, jakési paprsky, které tu trubici takhle krásně rozsvítí. Ty katodové paprsky reagovaly na elektrické a magnetické pole, čehož J.J. Thomson využil, a změřil, že zjistil, že ty částečky mají náboj, dneska víme, že to je hodnota takzvaného elementárního náboje a je záporná, a jsou velmi málo hmotné. Ta částečka dostala název elektron. Ale co byla velká záhada, že když měnil materiál té katody, železo, nikl, hliník, jakýkoliv další kov, kadmium, stříbro, zlato, tak vždycky ta částečka toho katodového záření měla tu samou hmotnost a ten samý náboj. Takže jak se to teďka k sobě má? Jsou atomy, protože v kovu byly atomy, to už si věděla. A jsou atomy a elektrony. Nebo je elektron součástí atomu? Chvilku to trvalo, než se přišlo na to, že B je správný. Že skutečně elektron je součástí atomu. Ale z odpovědí přišly další otázky. Jak ten atom vypadá? Kolik elektronů tam je? Že elektron byl velmi málo hmotný. To by odpovídalo, byste elektronem vysvětlili hmotnost vodíku, toho nejlehčího prvku, tak těch elektronů by tam muselo být skoro 2000. A kde je taky kladná hmota? Protože atomy v základním stavu jsou elektricky neutrální. Kde se tam bere kladná hmota? Je také v nějakých malých částečkách, nebo jak je tam uspořádáno? Takže spousta otázek, na které se čekalo odpověď. A jediná možnost byla vytvořit nějaký model a ten model experimentálně potvrdit nebo vyvrátit. Sám J.J. Thomson vytvořil asi nejznámější atomový model, protože Britové mají rádi, Angličané mají rádi pudink, tak se mu říká pudinkový model, ve kterém si představoval, že ta kladně nabitá hmota je jakési želé, to je ten pudink, která je v objemu toho atomu. A na povrchu, jako rozinky, jsou rozmístěny elektrony. Kolik těch elektronů pro daný prvek bylo, to nikdo nevěděl, ale byl to model, který byl všeobecně přijímán, a J.J. Thomson se ho snažil co nejvíce, nejdetalněji rozpracovat, ale moc mu to nešlo. Do jeho laboratoře potom přichází na stáž, a potom i tu laboratoř přebírá jako jeho nástupce, novozélandský fyzik Ernst Rutherford. Ten v letech 1909 až 1911 se rozhodl model, budíkový model, podrobit experiment. Nedělal to sám, vzal si na to pomocníky hostujícího německého profesora Hanse Geigera a jeho doktoranda Ernsta Marsdena. Ten pokus vešel do historie. Ve své podstatě byl velmi jednoduchý. Použili alfa zářič, to označení alfa a beta radioaktivita, to zavedl Ernest Rutherford a dostal za to Nobelovu cenu, teda ne za to označení, ale za věci, které kolem toho zjistil. A nechali tu alfa částici, která je kladně nabitá, dopadat na zlatou fólii. Zlato zvolili z toho důvodu, že zlato můžete vytepat do velmi tenkého plíšku. V jejich případě ten plíšek měl tloušťku menší než 1/3 mikrometru. To bylo velmi tenké zlato.
kolem té zlaté folie umístili fluorescenční stínítko. Kdykoliv tam ta alfa částice dolétla, tak tam se zablesklo. No a ten nejmladší, vždycky to oddřou ti studenti, tak ten student tam čekal a když se udělalo někde zablesknutí, tak se tam udělal čárku a takhle počítal ty jednotlivé záblesky. Pokud by bulinkový model byl pravdivý, tak by ty odchylky od toho původního směru těch alfa částic byly velmi malé. Že když si představíte to kladně nabité želé, nějaké kouly, tak když tam letí ta alfa částice, tak kladné náboje se budou odpuzovat. No ale to, co je nahoře, bude tlačit tu alfa částici dolů. To, co je dole, bude tu alfa částici tlačit nahoru, to, co je vlevo, bude tlačit doprava, to, co je vpravo, bude tlačit doleva. Takže nakonec se to nějak vysčítá téměř na nulu. Ty výchylky budou velmi malé. Takže Rutherford sám očekával, že když bychom si tady nakreslili nějaký úhel, který se to odchýlí, tak řekněme, ty největší úhly by mohly být tak 10, maximálně 20 stupňů, ale ne víc. A to, co naměřil, bylo něco naprosto jiného. Některé alfa částice se dokonce odrážely pod úhlem 90 stupňů a některé se vracely skoro zpátky, pod úhlem 180 stupňů. Sám Rutherford tím byl tak překvapen, že pravil památnou větu, že to bylo jako, když vystřelíte z děla na arch papíru a ten náboj se od toho papíru odrazí a trefí vás zpátky. Krásná křivka potom vytvořil i teorii, která to popisovala. A jediné, čím se to bylo vysvětlit, že ten bulinkový model neplatí. Že ta kladná hmota je koncentrována v něčem, co on nazval nukleus, atomové jádro. Nese veškerou hmotu toho atomu a dokonce z toho experimentu se dal odhadnout i jak to jádro je veliké. A ukázalo se, že jeho rozměr, poloměr nebo průměr, jak chcete, je 10 000krát menší než rozměr atomu. Čili připomínalo to sluneční soustavu. Tam máme velkou hvězdu, naše slunce nejhmotnější objekt sluneční soustavy, pak dlouho nic, pak je tam Merkur, pak zase dlouho nic, je tam Venuše, takhle postupně to pokračuje až k Neptunu. Takže podobnou představu potom Rutherford uplatnil i při konstrukci svého modelu, modelu planetárního atomu. Ovšem tento model měl vysloveně jupičí život. Respektive ta jupice ho přežila mnoho na sobě. Zatímco planety, když kolotají kolem Slunce, tak nejsou ničím omezený. Tak když toto bude dělat nabitá částice, tak ona nemůže jen tak ubíhat. Pokud je nadabitou částici působeno silou, v tomto případě je tam dostředivá síla, která ji neustále tvý dráhu zakřivuje do té věžnice, do té kruhového drátu, tak ona musí dle pravidel elektromagnetismu zářit, musí vyzařovat elektromagnetické síly. A když vyzařuje, ztrácí energii. Takže ten elektron by vyzařoval energii, ztrácel by ji a velmi rychle by skončil v tom jádře. Když se to napočítalo, tak vyšlo, že ten atom by nežil ani jednu miliontinu miliontiny vteřiny. Čili ta jupice ho skutečně o mnoho řádů přežije. Ale ukázalo se, že stabilitu atomu, proč ty atomy jsou tak stabilní, když se vezmete železo a budete do něj tlout s kladivem, budete ho ochlazovat na teplotu blízko absolutní nule, rozžhavíte ho, necháte jim pouštět elektrický proud, budete na něj tlačit, stále to budou atomy železa. Oni nezmění svoji podstatu. Takže byl problém vysvětlit stálost. No ale už byla objevena i radioaktivita, takže bylo potřeba vysvětlit i nestálost těch atomů, proč se mění. A ukázalo se, že klasická fyzika na to nestačí. A stejně jako Rutherford byl návštěvníkem J.J. Thomsona, tak na návštěvu k Rutherfordovi přichází velmi nadějný mladý student z Dánska, Niels Bohr. A ten už je obeznámen s fyzikou, která se v té době rodila. Bylo jí tenkrát jenom 12 let. Dneska nese přídomek kvantová. Tomu se podařilo na základě pozorování spektra, nebo tento spektrum bylo známé, spektra nejlehčího atomu vodíku, vytvořit model, který odpovídal tomu, co bylo pozorováno. Dokázal vysvětlit ta spektra a dokázal udělat cestu. Klasická fyzika to není schopna udělat, když to kvantová fyzika je schopna popsat vlastnosti jednotlivých atomů. Říká se, nebo on to sám
popsal ve svých pamětech, že jeho inspirací byla práce švýcarského matematika a přírodovědce Johanna Jakoba Balmera, který studoval spektrum vodíku. Spektrum vodíku je velmi jednoduché, má jenom 4 spektrální čáry, které uvidíte pouhým okem, velmi intenzivní červenou, takzvanou H-alfa, modrozelenou H-beta, pak je tady H-delta, H-epsilon, H-gamma, pak jsou tady další čáry už v ultrafilové oblasti, které nevidíme. A fyzikové se snažili dlouhou dobu najít alespoň náznak nějakého principu v tom řazení těch spektrálních čár. V roce 1885 Balmer publikuje tento vzoreček, že vlnová délka se dá spočítat tak, že já těm jednotlivým spektrálním čarám přiřadím čísla, tady bude 3, 4, 5, 6, a když dosadím do toho vztahu při známé konstantě, tak mě vyjde ta neznámá nebo ta pozorovaná vlnová délka. Předělal to krásně a on si řekl, dobře, tady mám teda 4 spektrální čáry, takže mám 3, 4, 5, 6, ale co když tam dosadím 7, 8, 9, 10? Budou tam vidět nějaké spektrální čáry, tak je to viděl. A vůbec netušil, že už 3 roky předtím spektrum bylo vyfotografováno, fotografie citlivá na ultrafilové záření. Ty spektrální čáry tam byly přesně na místech, které předpovídal tento vztah. My nevíme, jak na to přišel. V svém článku jenom píše, přišel jsem na tuhle tu formuli, ale fungovalo. A Bohr píše ve svých pamětech, že když tento vztah uviděl, tak mu okamžitě došlo, kam má dojít, jaká je cílová stanice jeho modelu. On si vzpomněl na to, co udělal Planck v roce 1900, když vysvětloval tzv. Ultrafilovou katastrofu, neboli záhadu záření absolutně černého tělesa. On zavedl, on to tenkrát zavedl jako matematickou pomůcku, něco ve smyslu, aby to vyšlo, tak zavedl podmínku, že energie fotonu nemůže být libovolná, ale bude jenom násobkem jakési konstanty, která dneska nese jeho jméno, a tím násobitelem je frekvence. Ale pokud chci určit vlnovou délku, nebo znám jenom vlnovou délku, tak tu frekvenci určím tak, že vezmu rychlost šíření světla, DC, a podělím ho vlnovou délku. A když tento vztah z obou stran vynásobím tím H krát C, tak co dostanu? Tady mám energii, to je energie toho fotonu. Tady mám taky energii, tady mám druhou energii, když si roznásobím tu závorku. A jemu došlo, že ta energie toho fotonu je rozdíl nějakých dvou jakoby energetických hladin, mezi kterými ten foton, mezi kterými pardon, ten elektron přebíhá. Ovšem, na ten výpočet nemohl jít od lesa jako řada jeho krajanů, jeho současníků, protože kdykoliv jste začali to řešit podobně, jako to řešil Rutherford, že jste použili vztahy pro elektromagnetismus, které byly známy už od dob Jamesa Clerka a Maxwella a byly experimentálně potvrzeny a byly to jeden z těch stabilních pilířů klasické fyziky, tak jste skončili ve stanici atom je nestabilní. Takže museli jít jinudy. No a jak to udělat? No, zachoval se jako rodič, jehož ratolestí zlobí. Prostě elektronům zářit zakázat. Museli jít cestou postulátu. Ta jeho teorie je založena na 4 postulátech. Elektrony krouží kolem jader po kruhových trhách a teď přijde ten zákaz, že jsou přípustné jenom nějaké orbity a na nich elektron ubíhá a nezáří. Prostě by přikázal nezářit ani foton, jasný. Pak musel ty orbity nějakým způsobem vybrat. A on zvolil to, že s pohybem po kružnici je spojena veličina, které říkáme moment hybnosti. A ten moment hybnosti bude mít pro ty příslušné dráhy jenom hodnotu zase celočíselný násobek Planckovy konstanty. Když se napočítá ten moment hybnosti klasicky, tak mě vystupuje poloměr dráhy. Takže vlastně touto podmínkou já vybírám poloměry těch povolených drah. No a poslední, 4. podmínka je, že ty elektrony mohou mezi těmi dráhami přeskakovat, protože na té vyšší dráze má větší energii, tak když chce se skočit na tu nižší, tam už to energii mít nesmí tak vysoko, tak jeden ze způsobů, jak si může zbavit, je, že ten elektron vyzáří světlo, ale vyzáří ho jenom konstantní energii jedné vlnové délce, takže třeba v případě toho vodíku tam vidíme jenom tu jednu čáru. On si ten vodík zvolil nejenom z toho důvodu, že to spektrum bylo nejjednodušší, ale tenkrát se ještě vůbec nevědělo, kolik elektronů ty dané atomy mají. Ale bylo známo, že
fyzici a chemici, když močili vodík za různých strastiplných podmínek, tak z něj nedostali větší jont než H+. Takže bylo téměř jisté, že vodík ten elektron má jenom jeden. Ten výpočet samotný potom toho modulu je velmi jednoduchý. Je tam tedy víc vzorečků. Chcete to vidět? Mm-hmm. Je to pro základní školu. Jo, dobře, tak já tady musím říkat máčknout. Nevěděl jsem, jak budete odvážní, tak jsem spočítal. Musím tady máčknout na ten čtvereček. Takže upozornění těch vzorečků bude víc. Takže máme jádro, které obíhá elektron. Když si to zase představíme jako planetu a slunce, tak naše Země obíhá kolem mateřské hvězdy a ta dráha je stabilní z toho důvodu, že je vyrovnaná odstředivá a dostředivá síla. Podle tu představu Bohr udělal úplně to samo. Tady máme odstředivou sílu a tady máme dostředivou sílu, která v případě Země a slunce je gravitační, ale tady máme nabité částice taky kulombická. Takže tady je elementární náboj na druhou, tady je poloměr dráhy a Z je náboj jádra. V případě vodíku Z se rovná 1. Pak tady máme ještě tu kvantovací podmínku. L se rovná N krát H. Ale při pohybu po kružnici platí, že velikost momentu hybnosti je součin hybnosti, čili hmotnost krát rychlost, krát poloměr té dráhy. Když se podíváte tady na ten vztah, tady máme N krát V na druhou. Tady máme m krát v, takže když to tady ještě vynásobím m a r na druhou, a tady to musím na té pravé straně vynásobit taky, tak tady dostanu l na druhou. No a pak už stačí jenom ten výraz upravit a dostanu, že povolené dráhy jsou jenom takové, které splní tuto podmínku n na druhou, lomeno náboj jádra, krát jakási konstanta, která vznikne ze součinu různých konstant, které jsou tady v tom vzorečku. Říká se tomu bodu v poloměr, takže v případě vodíku elektron, který je na dráze na té první, která má 1, tak jeho poloměr je takhle malinkatý. 0,5 nanometru. Ten elektron je velmi blízko tomu atomovému jádru. Ta další dráha s N rovná se 2, už je 4x daleko, ta další je 9x daleko, ta další 16x daleko a takhle postupně to roste. Dá se napočítat potom i energie, kterou elektron na té dráze má, že tady máme zase nějakou konstantu, která zase vznikne součinem jiných konstant, z na druhou a 1/n na druhou. To minus je tam z toho důvodu, že to je vazebná energie, že na to, abych ten elektron odebral od toho atomu, tak tu energii musím dodat. No, když si vzpomeneme na ten čtvrtý postulát, že energie toho fotonu je rozdíl těch dvou, těch energií, třeba dráhy En a Em, když si tam takhle dosadíme a porovnáme to s tím, co publikoval v roce 1885 Balmer, tak je to to samé. No, velký úspěch, dneska už neříkáme kvantové fyziky, ale velký úspěch toho, že kvantová fyzika, no ta rodící se kvantová fyzika, dokáže vysvětlit chování alespoň atomu vodíku. Bohr ten model udělal jenom pro atom vodíku. Tady, kdybychom to chtěli zobecnit třeba pro helium, tak nestačí jenom tady zase dosadit 2, ale museli bychom tady mít ještě nějaký člen, který zohlední to, že tam je nějaké elektrostatické působení i mezi těma dvěma elektrony, které se navzájem budou odpuzovat. To tam chybělo, že ten model funguje jenom pro vodík. Ale i tak Bohr se snažil ten svůj model, který měl ještě takovou tu klasickou představu, že jsou tam nějaké dráhy, na kterých ten elektron obíhá a se dané určitými pravidly rozšířit i na další prvky. To se mi teďka... Tam něco chybí. Jo. Rozšířit na další prvky. Dobré, na dalším obrázku, kde se mi to probudilo, něco jsem špatně zmáčkl. Díky tomu jeho modelu se potom ukázalo, že to řazení prvků podle hmotnosti není správné, že ten klíčový parametr je náboj jádra. Může za to tento mladý muž, který by také zajisto jistě dostal Nobelovu cenu, nebýt první světové války, o které on zahynul v naprosto nesmyslném útoku u dardanelského plavu. Henry Moseley navázal na práci Charlese Barclaya
Charlese Barkley, který si v době krátce po objevu paprsků X Wilhelmem Conradem Röntgenem všiml, že když nechá paprsky X dopadat na kovové folie, tak z těch kovových folií vychází jakési sekundární paprsky X, které se ale od těch primárních, které tam vysílá z nějakého zdroje, liší. Ale protože tenkrát se dala měřit jenom průchodnost absorpce těch paprsků X, tak naměřil jenom to, jak jsou ochotny ty paprsky X se nechat tlumit tenkou kovovou folií. A zjistil, že to je naprosto monotónní funkce pro prvky, které vezme. A to byl rok 1903 a ta věda byla úplně v počátcích. Když to v roce 1914, kdy pracuje Henry Moseley, tak už bylo možno měřit energie těch sekundárních paprsků X. A Henry Moseley zjistil, že ještě energie seřadí, ale ne seřadí podle hmotnosti, ale podle náboje, atomového náboje, dostane krásné seřazení monotónní funkce a tím pádem zdůvodnil, že to, jak jsou řazeny prvky v periodické tabulce, tak ten klíč není hmotnost, ale ten klíč je náboj jádra. Protože ten náboj jádra a elektrony kolem toho jádra určují chemické vlastnosti, tak Mendelejev intuitivně tam zvolil ty dvě přesmyčky, že aby to sedělo podle jeho pravidel, chemických pravidel, tak musí tyto dvě výjimky dělat. To, co vlastně pozoroval Henry Moseley, tak byly spektra, která pozorovali Kirchhoff a Bunsen ve viditelném oboru, tak on pozoroval spektrální čáry, ale v oboru rentgenové. Vznikl de facto obor rentgenové spektrometrie. Jak už jsem říkal, Niels Bohr se snažil svůj model, který platil jenom pro vodík, rozšířit i pro další prvky v roce 1921. Tady máme takhle další a další prvky, postupně ty jednotlivé dráhy, které mu z toho modelu vyplývaly, tak se snažil obsadit různými elektrony. O rok později, v roce 1922, prezentuje svoji tabulku prvků, dokonce do prvku 118, to je ten poslední nejtěžší prvek, který máme v té periodické tabulce. Ale bylo to všechno špatně, protože mu chyběla znalost jednoho velice základního principu, který se dneska učí už snad na základních školách, Pauliho vylučovací princip. Ten byl poznán až o 3 roky později, v roce 1925. Navíc ukázalo se, že kvantová fyzika si nevystačí, nebo pokud chceme aplikovat úspěšně na ty problémy, které se před námi v té době objevily, tak nestačí jenom občas tam někam strčit to H, tu Planckovu konstantu, a těšit se z toho, že ty výsledky dostaneme. Musela přijít úplně nová matematika a s ní úplně nová fyzika. A s kvantovou mechanikou potom přišla nejistota, pravděpodobnost. My už nevíme, že částice je přesně tady v těch místech, ale my víme, že je tam s nějakou určitou pravděpodobností. Takže místo krásně definovaných orbitů, který si dokáže každý představit, máme orbitaly a s nimi spojené pravděpodobnosti, kde ten elektron se může vyskytovat. On není někde tady na té nulové ploše, ale je s nějakou pravděpodobností, s nejvyšší pravděpodobností někde na poloměru dráhy rovnou jednomu tomu Bohrovu poloměru, to je těch 0,053 nanometrů. Pak je tady další dráha, která se jmenuje 2S, tady zase sférická, ale ta pravděpodobnost už je vyšší. Pak jsou orbitaly, které nesou označení písmenkem P a ty už nejsou sféricky symetrické, tam jsou takové laloky, ve kterých se ten elektron může vyskytovat. Ale tímto způsobem se podařilo kvantové mechanice vysvětlit, že řazením elektronů do těchto elektronových orbitalů, těchto dráh, se dají vysvětlit veškeré jejich fyzikální a chemické vlastnosti. Takže u vodíku máme jenom jeden elektron, ten obsadí tu dráhu 1s, helium obsadí druhou polovinu té dráhy, protože na dráze typu s můžeme mít jenom 2 elektrony. Další prvek litium, ten už nemůžeme ten elektron umístit na tuto dráhu, protože to nám zakazuje Pauliho vylučovací princip, tam 3 elektrony nemohou být, tak musíme začít obsazovat dráhu 2s. Berylium plně obsadí zase orbital 2s a pak bychom mohli takto pokračovat. Na dráhu typu B můžeme umístit 6 elektronů, takže bor, uhlík, dusík si takhle postupně obsadí 3 elektrony a pak bychom pokračovali ještě kyslíkem, fluorem. A zcela se nám ta dráha zaplní u neonu, čili u inertního plynu, stejně jako ta
dráha se tady zaplní u helia, což je také inertní plyn. Později se ukázalo, že nám ani kvantová fyzika nestačí na popis vlastností. Musíme dokonce vzít na pomoc i relativitu. Nikoli tu obecnou, černé díry, gravitaci a podobně, ale tu speciální. Protože u těžších atomů, a ty těžší atomy, to je tak od sodíku dál, tak už se elektrony pohybují v tom elektronovém obalu tak rychle, že musíme brát v úvahu relativistické korekce. Když ten elektron se pohybuje hodně velkou rychlostí, tak narůstá jeho hmotnost a trošičku se tam mění různé parametry. A díky té fyzice a relativitě tak se podařilo vysvětlit něco, co by se asi nepovedlo vysvětlit Mendelovi, kdyby ty prvky neznal. Kdyby byla mezera mezi zlatem a táliem, tak nevím, jestli by dokázal přesně popsat vlastnosti prvku, který leží mezi těmito dvěma prvky, tak přesně, jako to bylo u gália a u germánia. Protože tím prvkem je rtuť. Přidáním jenom jednoho elektronu a jednoho protonu, elektronu do elektronového obalu a protonu do jádra, dostaneme, tady je elektronová konfigurace, dostaneme naprosto odlišné vlastnosti. Zlato, krásný žlutý kov, velice ideální vodič, teplota tání nad 1000 stupňů. A když tam přidám do toho jádra jeden proton a do elektronového obalu, tady do dráhy 1,6s, přidám druhý elektron, tak se mi stane něco, co je kapalné za pokrové teploty. Tuhne to až při minus 40 stupních a je to o dost horší vodič než to zlato. Takže asi by pan Mendelev měl trošku problémy s tím odhadnout ty vlastnosti, které mezi těmito dvěma prvky jsou. Ale díky dnešní vědě, relativitě, kvantové mechanice, i tyto vlastnosti dokážeme popsat. Jak a kde prvky vznikají? Poslední otázka, která zbývá zodpovědět, na to se dá úplně jednoduchou otázkou. Všichni tady jsme povstali, nebo jsme zrozeni z hvězdného prachu. Protože všechny prvky ve vesmíru vznikly, ty nejjednodušší při velkém třesku, vodík, heliu, trochu litia, a ty další vznikaly buď v termojaderných reaktorech, méně nebo více hmotných hvězd, při výbuších supernov, anebo při splynutí neutronových hvězd, explozích jiných trpaslíků, některé vznikají třeba i při interakci kosmického záření s naší atmosférou a tak dále. Tyto prvky, ty jsou vyrobené uměle. My se pyšníme tím, že jsme tady trošičku jako před tou přírodou, ale příroda je určitě umí vytvořit taky, jenom díky tomu krátké době života a většinou těch atomů vznikne jenom celá hrstka, jenom malé množství, tak na ty velké kosmické vzdálenosti nejsme zatím schopni detekovat. V současné době známe 118 prvků, tady je časový vývoj, že v době, kdy vládla alchymie, tak těch prvků se moc neobjevovalo, protože ti alchymisté to měli de facto zapovězeno, objevovat nové prvky. Ale jakmile se zrodila v 18. století, v druhé polovině 18. století chemie, tak to nabralo docela silný spád, silný směr a těch prvků je objevována celá řada. Dnešní periodická tabulka je krásně zaplněná. Poslední nejtěžší prvek, oganeson, patří mezi vzácné plyny, byl objeven v roce 2006 ve Spojeném ústavu jaderných výzkumů v Dubně u Moskvy v týmu rusko-americkém. A byla prokázána existence třech nebo dokonce i čtyřech atomů tohoto organismu. Jeho doba života je necelé 2 000 vteřiny. A to nestačí zatím na jeho detailnější popis, na popis jeho vlastností se zatím musíme odkazovat na teoretické výpočty. Kam až tato tabulka půjde dál, to se uvidí. Možná se objeví zanedlouho další prvek s číslem protonovým 119, ale bude se jednat o prvky, které budou více a více nestabilní. A možná zanedlouho už ani nebudeme schopni generovat prvky, ale jenom jádra atomu, protože na to, aby jsme mohli definovat atom, tak potřebujeme, aby se kolem něj uspořádal alespoň z části elektronový obal. Ale ten potřebuje zase určitý čas a pokud to jádro je velmi nestabilní, tak se rozpadne dřív, než ten neutrální atom vznikne. Celá tato periodická tabulka je de facto kulturním dědictvím celého lidstva. Je v ní schována nejenom chemie, ale i fyzika, různé vlastnosti a dá se využít třeba i k hledání nových typů sloučení.
jeden příklad za všechny. V roce 1986 byly objeveny látky, kterým dneska říkáme vysokoteplotní supravodivost. Byly to keramické materiály na bázi lantanu, bária, mědi a kyslíku. Zjistilo se, že když tyto látky stlačíte, tak kritická teplota, čili teplota, při které přechází do supravodivého stavu, roste. Je vyšší, když nepotřebujete třeba tolik chladit. A tak chemiky napadlo, co kdybychom místo lantanu vzali prvek s podobnými vlastnostmi, yttrium. Ono je menší, tudíž když se zapojí do té krystalové mřížky, tak ty atomy budou k němu blíž a bude to mít efekt, jako kdybychom na tu látku hodně silně zatlačili. A najednou jsme měli supravodiče, které měly teplotu přechodu do supravodivého stavu nad teplotou kapalného musí. A tak to bychom mohli pokračovat dál. Ale další výzkum periodické tabulky je možná na někom tady z těch mladších. Možná jednou budeme mít také vlastní prvek, i když bohémim už to nemůže být, to zakazuje nomenklatura Mezinárodní chemické unie, ale třeba nějaké Slézium, Morávium, nebo Milešovkium, nebo Simmermanium, možná ještě budeme mít. Takže mě už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a pokud budete mít nějaké dotazy, tak je mi rád zodpovědět. Oblíbený chemický prvek. Oblíbený chemický prvek, no těch je celá řada. Kyslík určitě helium, protože to má roztodivné vlastnosti, je třeba supratekuté, tak dále jsou dva izotopy. Ale hodně oblíbenými mými prvky i z hlediska mého profesního zájmu jsou tyhle ty, ta linka těch takzvaných vzácných zemin neboli prvků 4F. To mě živí. Děkuji, že existujete, jo. Na chleba. Já jsem se chtěl zeptat, z kterých prvků je černá díra. Jak je to s tou černou dírou? No, z jakých prvků je složena černá díra, to nikdo neví. Protože tam je tak velká gravitace, že dokáže ty atomy hodně silně zmáčknou, takže pokud by něco přežilo, tak tam přežijou asi neutrony. Bude to něco jako hodně zmáčkla neutronová hvězda. Ale nikdy to nezjistíme. Protože když tam pošleme nějakého studenta, se studenty velmi nudí, tak jednak ta raketa musí být hodně velká, protože byste nevěřili, co takový student se s ním. Ale on už se nám z té výpravy nevrátí. Jo, ta černá díra ho pohltí. Takže my nevíme, z čeho je složená černá díra. To, co do ní padá, jsou všechny tyhle ty prvky z té periodické tabulky. Ale co z nich je v té černé díře? Proč se všechny ty modely snažily počítat s tím, že elektrony nějak rotují kolem toho jádra? To se dělá i dneska, protože když učíme, tak musíme těch studentů vyvolat nějakou představu. A ta představa, že ty elektrony tam nějak obíhají, je taková lidská. Známe setrvačníky, každý máme bicykl, takže ten ventilek se tam takhle točí a tak dále. Ale potom, jakmile půjdete do té kvantové fyziky, tak musíte si být vědom toho, že to je špatně. Ale ono se to špatně představuje potom, že tam je nějaký obláček s nějakými pravděpodobnostmi a vy vlastně ani nevíte, kde ten elektron je a jak rychle se pohybuje a tak dál. Ale ty představy, ze kterých to vycházelo, tak zase byly dány tím, co v té době ti fyzikové znali, o co se mohli opřít. Mě spíš zajímá, když v té době ještě tedy neměli ten popis přes orbitaly a pravděpodobnost. A věděli, že to tady nemůžou ty elektrony obíhat kolem toho jádra, tak proč si třeba neřekli, že tam prostě visí na nějakém místě? Proč se museli se modelu pohybovat ve všech těch pohybech? Musí se pohybovat, že kdyby stáli, tak je ta kulombická síla přitáhne. Když budou obíhat, tak je to jako, proč nespadne Země na Slunce, když je tam přitažlivá gravitační síla, protože ten pohyb tam dělá tu vyrovnávací odstředivou sílu. Mě by zajímalo, že jako umělý prvek uváděno technicky, určitě technicky se vyskytuje v přírodě, sice vzácně, ale vyskytuje. Má mnohý polčas rozpadu a navíc se vyskytuje ve hvězdách v červených obrech. Tak jak je to? No právě protože je nestabilní. Ono tím pádem
poprvé bylo ne v přírodě objeveno v přírodní formě, ale bylo objeveno na urychlovači, že se uměle vytvořilo to technécium. Proto je řazeno mezi umělé prvky. Ono je součástí rozpadových řad a samo se potom dál rozpadá. Proto ve vesmíru se velmi těžko detekuje, protože sice jeho doba života je nějaká trošku delší, ale vzhledem k době života vesmíru je to 0,0 nic. Tak tamhle pán před červeným tyčkem. A je větší. Jo, takhle, ano. Logický. Jo, vyšší hodnost, ano. Já jsem chtěl zeptat, jestli předpovídáte, když umíme předpovědět vlastnosti těch částic, těch prvků, které ještě nebyly syntetizované, které nebyly vytvořené, těch nad 118, tak jestli se předpokládá, že by některý z těch prvků mohl být stabilní. Vychází z teoretických modelů, že se objeví nějaká 146, která by mohla být stabilní, nebo jestli se předpokládá, že budou všechny ty prvky jako nestabilnější a nestabilnější. Je to nějaký teoretický důvod, proč by nemohla být konfigurace, která byla stabilní? To zásadní omezení je velikost atomového jádra. Protože my tam máme stejně nabité částice protony, které jsou ve velmi malém objemu. A protony jsou částice stejného náboje, takže se velmi silně odpuzují. A jaderné síly, které drží jádro pohromadě, tak jsou síly krátkého dosahu. Oni dokáží držet jenom nějakou část pohromadě. To je něco, jako kdybych vás teďka vzal do tělocvičny a dával vám jeden míč na basketbal za druhým. Tak vy dokážete nějakým způsobem pobrat určitý počet míčů, to znamená těch částic v tom jádře, ale další už neudržíte. Už prostě to bude padat, to vaše jádro se bude rozpadat. A stejně tak fungují ty jaderné síly. A zatím podle toho, jak známe ty jádra, která existují a jak známe částice, které dokážeme na urychlovačích připravit, tak ty jaderné síly máme popsány dobře. Takže to vypadá, že ta jádra, ta těžší a těžší, budou nestabilnější a nestabilnější a nestabilnější. Ale to neznamená, že někde se třeba neobjeví nějaký ostrůvek stability, ale zřejmě to nebude ostrůvek stability, že najednou z prvků, které drží pohromadě jednu miliontinu vteřiny, jednu tisícinu vteřiny, najednou tam bude něco, co bude držet 100 000 let. Tam možná bude nějaký malinkatý ostrůvek, že to třeba bude držet desetinu vteřiny. Ale zatím to vypadá tak, že ta jádra podle těch znalostí, co máme, tak budou čím dál tím víc nestabilnější. Neudrží se to pohromadě. Já jsem se chtěl zeptat, jestli kolik váží jako ty fotony, jestli nejsou třeba lehčí než vodík, že ty budou hodně lehký. Ty budou hodně lehký nebo hodně těžký. Ono závisí na tom, jakou mají energii. Možná znáš vztah Alberta Einsteina, E se rovná MC na druhou. Vím, že je to napsaný na jedný knížce, kterou máme doma. To je dobrá kniha, má hrvíky vybavenou knihovnu. A tam jde do souvislosti energie a hmotnost. A každý foton má svoji energii a my tu energii můžeme připočítat na hmotnost. Takže ano, foton může mít hmotnost mnohem, mnohem menší než atom vodíku, ale to nebude prvek. Prvek je stvořen právě z protonů, neutronů a elektronů. Nemůžeme to počítat jako chemický prvek. Byť Lavoisier tam to světlo měl jako chemickou substanci. Když se bavíme o fotonech, tak když foton... Jak to, že foton záření viditelného světla, jo, že samozřejmě narazí na moji ruku, jo, a neprojde, jo, ale foton gamma by prošel. Jak je to možné? Je to možné, protože absorpce materiálu závisí na energii toho daného záření. Takže čím já mám větší energii, tak tím... Ale furt je to nehmotný foton, ne? No, on není nehmotný. On má svoji hmotnost. On se dokonce projevuje jako kulička. To už vysvětlil dokonce Albert Einstein, za to dostal Nobelovu cenu. Fotoelektrický jev. Kulička, foton, vyrazí elektron z nějakého kovu. Díky tomu máme tady teďka ty fotovoltaické elektrárny. No, ale letí rychlosti 300 000 km za sekundu. No. A foton se může chovat buď jako částice, nebo jako vlna, to je další taková záhada a vlastnost kvantově mechanických částic. Ale abychom se vrátili k té absorpci, ta absorpce závisí na energii. Proto když použiju, a na druhu záření, proto když použiju viditelné světlo, tak třeba kdybych vzal hodně silnou baterku, tak si prosvítím tu ruku, že tady bude vidět něco červené. Když vezmu foton rentgenová záření, no mi to projde tou rukou a vidím, že mám třeba zlomenou kost nebo něco takové. Když vezmu foton gamma záření, tak ten mi projde ještě snáz.
Ale kdybych vzal jiné typy záření, tak tam to nemusí platit. Kdybych vzal alfa částici, tak alfa částici odstíním centimetrem vzduchu. Jo? Tak protože ona se bude chovat trošičku jinak. Takže to závisí právě na energii. Já nevím, jestli tady už se chce losovat. A ještě jenom si můžu malinko odbočit, jestli máte nějaké informace o tom, jak to vypadá s ITERem v současné době. A proč se nedávají peníze za peníze staví větrní elektrárně a nevrací se to do ITERu? Už by to řešilo všechno. S termojadernou fúzí je problém, že každý rok se říká, že za 20, za 30 let už to bude. To a jak to vypadá tady? Technologicky za 30 let. ITER nadále pokračuje ve výstavbě. Neznám tedy přesně, v jakém stádiu to je, jestli už je to před spuštění nebo není. Buduje se to, to konzorcium je stále v činnosti, peníze se na to posílají. Ale jak známe, tento svět kolem nás už dávno přestali rozhodovat přírodní zákony, rozhodují politická seskupení. Takže pokud by se někdy podařilo zapálit termojadernou fúzi na Zemi, tak určitě by to vyřešilo energetickou situaci lidstva. Otázka zase je, jestli je to dobře, jestli by nestálo za to, abychom se jako lidstvo malilinko uskromnili. No, ale určitě by to bylo daleko lepší, než třeba fotovoltaické elektrárny a podobně, které z hlediska znečištění životního prostředí výrobou a potom následnou likvidací těch slunečních panelů to přírodní prostředí budou velmi silně zatěžovat. Když to ta termojaderná fúze tady na Zemi, toho paliva máme řekněme na miliardu let dopředu. Tam stačí voda. Měli bychom helium do balónu. A měli bychom helium do balónu! Poslední otázky. Poslední otázky. Poslední otázky, já ještě jednu. K těm atomovým silám, jo, že jsou krátkého dosahu nebo že mají jenom ten, ale tak, ale přece každý prvek atomu nebo jádra by měl tu sílu mít jako vlastnost svoji. Tak jak to, že větší, stabilnější prvky nejsou schopny udržet se pohromadě? Přece ten neutron, proton by měl mít tu jadernou krátkého dosahu přidávat do toho jádra a ne z část. Neubírat, když jich je potom větší. No, když je to větší, ty jaderné síly, to je jako délka rukou, ta se nemění. A jak, no tak a teďka, když tam můžu si pomoct tím, a to se u těch těžších prvků děje, že tam těch neutronů v těch stabilních jádrech je mnohem víc než protonů, že ty neutrony jakoby naředí to elektrostatické působení mezi těmi protony, a ty ručičky těch jaderných sil, takzvaných silných jaderných sil, to udrží pohromadě. Ale pokud už těch protonů tam bude víc, tak už nepomůže ani to naředění těmi neutrony, protože ty ruce už to jádro celé neobsáhnou. Jo, možná jako na chvilku, že to nějak jako pomačkám, jo, ale stejně už se to neudrží. No, já jenom jakože, myslím si, že tohle tu vlastnost těch sil musí mít každý prvek toho jádra, ne, nemá. To je vlastnost těch elementárních částic, které jsou v tom jádře.